Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Stardew Valley. Podíváme se, co pak tady máme v kalendáři v našem městečku. Je 4. jara, rok první. By mě zajímalo, jak daleko člověk může jít. A první narození má teda starosta až v neděli, což je teda daleko, pak je Vincent. Vincenta asi ještě neznáme, no uvidíme. Pojeme si tady k Pierrovi. A nazdar, je to farmář doktor, ano, to jsem já, farmář doktor, každý už mě tady zná. Tady, dá se tady něco? Je tady někdo, hele, sorry Pierre, já se tady půjdu podívat k tobě dozadu. Nejsem dostatečně dobrý přítel s Abigail, abych vstoupil do její ložnice. Já můžu být dostatečně dobrý přítel s Abigail, abych vstoupil do její ložnice? co to je tady? Co to je tohleto? Oltář Joba. Kdo je Joba pro Boha? Tady normálně v tom městečku probíhá něco úplně tajemného. Tady se dějou nějaký záhadní věci, protože tady je tak teda tohleto. Oni tady uctívají nějakýho Jobu asi. What the fuck? Co je to zač? Nějaký duch? Nebo nějaký bůh nějaký? Caroline. Zajíbal mě, jestli dneska donutím Pierre, aby uvařil večeři. Tohle vypadá zajímavě, ten dort. Něco mi to připomíná. No to nebude dort, to jsou jak dvě koblihy, ale takhle to vypadá... jdeme dál. tady taky asi nemůžu vlíst to. Nejsem přítel vlastně s Pierrem nebo Caroline. Tak nic, ale tak vám do ložnice asi chodit nebudu. Ale kdybyste chtěli, jo, tak není problém. Zavolejte Pierre. tak. co si pořídíme? Pořídíme si brambory. Zasadíme brambory. Kolik si jich můžeme koupit? No, 7. A tak koupíme 6. 6 brambor koupíme. Tak. A uvidíme. Kam to zasadíme? Teď se půjdeme ještě podívat dál. Někam. Hele, tady máme někoho. Ve Hayley, ne? Hayley, no jasně, to je místní tady fiflina. Ty jsi ten nový farmář, jo? No, to jsem, hele, nazdar, Hayley. Já jsem Hayley. Kdyby nebylo těch hnusných, kdyby nebylo toho šíleného oblečení, nebo příšerného oblečení, možná bys byl dokonce roztomilý. Hayley, no. Hayley je taková příjemná. Tohle se to otevírá až ve 12. po 12. A je... Počkáme si. A už je 12. Wow, takový bar. Ty bláho. Jako... Ta hra vypadá tak jako jednoduše, ale ta míra detailů, kterou do toho ten člověk věnoval, tady medvěd nějaký, ty obrázky všude, všechno prostě. Hele, tyjo, tady jsou nějaký... Je tam... počkej. Je tam klíčová dírka ve tvaru lebky. A tady... Wow! Král prérie. Cože, co se děje? Space item shoot. Tak tohle bude hodně blbý. To říkám, že to bude hodně blbý. To je trošku jak Binding of Isaac. Problém je, že já jsem tu hru nikdy nehrál. Dobře, jdeme dál. Mě trošku teda upřímně vadilo, že musíte střílet šipkama a pohybovat se VASD a nějak to spolu moc nekomunikovalo. Myší by to bylo teda... Koupit si jojakolu za 75 zlatáků, dělej si sranu, vydři duši.
Ty bláho, to je teda hnus. Co tady, tady je nějaký sklad? Ale tady něco je vzadu, tady něco vzadu, tady vzadu. Co to je? Co to je? Počkej, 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 počkej. Rozbijeme to. Nemůžeme to. Co to je? Proč to nemůžu vzít? Co tam je? Tam něco je a já to nemůžu vzít. Ah. Sakra. Tam něco bylo. To je gas, že jo. Akorát je teda blbý, že si s tím nemůžu promluvit takhle přes pult, no. To je... Gasy, máš nějaký peníze tam? Nemáš. Nazdárek, já jsem Gas. Tady šéf a vlastník Stardropského salonu. Vítej. Máme ten jukebox. Můžeme si něco... To je samozřejmě, že jo, soundtrack ze hry. Akorát bych to asi neměl hrát, protože jestli on má na tu svoji hudbu content, já tam ani nemůžu vlíst, i když jsou otevřený dveře, to je hnus. Jestliže on má ten autor na tu hudbu content ID na YouTube, tak mě to chytne to video a bude po videu. Nemůžu popelnit si, ale to je nějaký divný, tam, já tam mám šipku, že s tím můžu něco dělat a nemůžu s tím nic dělat. A on to možná prohledává jako tutu, ale nemůže s tím ve výsledku nic dělat. Hele, to je George, to je Bručoun George, nazdar Georgi. Je to otrava, seznamoval se s těma novýma lidma. Jdu si George, mimochodem, a já teďka vypadni, jo? Jak to mají přitažený tu televizi až takhle, aby si tady mohl sednout přímo před to. A neví, ježiš, on tady cvičí. Aha, to je masakr. Alex. A to je taková prťavoučka ložnice. Evelyn nebo George. Jak jede? Před televizi. A podívám se do ledničky. Máš něco v ledničce? Je to dobře naplněná lednice. Je prázdný, okej. Okay. Tady zase mají tyhle ty kozatý koblihy. Tady možná do tohohle z toho se půjdem podívat. Penny. Máme velké štěstí, že máme v takhle malém městě knihovnu. No, to teda máte. Bydlív. Jako ten přívěs má trošku zajímavý tvár, no, abych pravdu řekl, vevnitř, no. Zvenku to vypadá trošku jinak teda. Je to plné prázdných lahví od piva. Tyjo, Penny je asi alkoholička teda, jak bych tak teda řekl asi. Co, Penny? Bumbáš ráda? Penny se ráda napije, ale tam někdo všel. Čau, starosto Luisi. Jaká byla tvoje první noc ve staré chatě? Jo, v pohodě, hele, v pohodě. Kdo tady šel? Tohle tady vyšla. Známe se už? Já jsem doktor Emily. Vidím to na tvé tváři. Budeš to tady ve městě Pelikán milovat. Jestliže si budeš večer nudit, tak přijď tady do salonu. Tady pracuju. Hele, Emily je fajn. Je Emily single? Emily vypadá, že není single. Okay. Ale Penny je single. Akorát Penny je alkoholička. A Maru je single, ale Maru je doktorka. Okay. A Haley je pěkně není příjemná zrovna. Kolik už máme, s kolika už jsme se seznámili? S 13 teprv. Jaj. Ale tady to je Penny. Ale Evelyn, budu dneska pést sušenky.
Chtěla bych je udělat ve tvaru kytiček. A, ok, tak jo, tak běž. Tady to vypadá prázdný, tady nikdo není. Už jen to tady proskala knihovna. Postav si svoji temnou místnost od začátku, od základu. Je to globus. Ale tady je Stardew Valley. A okej. Okay. Můžeme tady něco... Sporák. Trouba voní sladce jako čerstvé cupcakey. Okej. Okay. Cupcakey, mlíko... A pořádně dotažená... Cornichons, co jsou cornichony? Queenasa. To abych si otevřel slovník k té hře ještě. Naším milovaným dívkám, nebo holka, stýská se nám po vás a doufám, že se vám daří dobře, když jste sami. Akorát jsme odjeli s... No, Fernie kapradina, že jo? Tak z kapradinových ostrovů. Minulou noc. Potom, co jsme tady byli 2 měsíce. Byl to úžasný zážitek a velmi to doporučuji. Doufám, že jíte zdravě a nezapomínáte platit účet za elektřinu. Mama a táta. Wow, ok, takže tady bydlí holky sami nějaký. Co tady bydlí za holky? Tady mají tady některá... Počkej, to můžeme zjistit. Emily, Emily, jasně. Emily, z baru Emily. A? Hayley. Hayley a Emily jsou... Ale jako, ne jako spolu, jako spolu. Ahoj Hayley, já tady... Nic jsem tam nedělal. Počkej, tam šlo. Nešlo vyndat. Dobře. Tak, u koho jsme zase tady? Hele, nej to Vincent. Vincent, našli jsme Vincenta. Mám hlad, kde je máma? No, já teda máma nejsem, pokud teda tady v Pelikán městě nemají mámy plnou vous. To bude asi máma Jody. Ale Jody, Jody, ahoj Jody. Takže ty jsi ten farmář, he? Zajímavé. No, to jsem. Možná mě můžeš někdy naučit, jak vypěstovat zeleninu. No, to bych mohl. Nějakou mrkev nebo okurku. Takže to je Vincentová místnost, tohle je Sam, Sam. Takže ona má 2 syny, aha. A co Jody? Jsi sama nebo máš někoho? Už tam nemůžu vlézt, ani mi to nenapíše. Ona mi to ani nenapíše, s kým Jody je. No s někým asi je, protože tady nemá single. Ach jo, no nic, ale je to koketa. Je to nastaveno na stanici se zprávama. OK, tak jdeme dál. Počkej, třeba si tady nachytáme nějakou rybičku. Hele, co to je za borce tady? Rybor. Dělej, rybo, dělej. Já kašlem na to. Počkej, borče. Jak se jmenuje Sam? To je ten Sam. Ježiš, ten vypadá jak z toho jednoho anime. Jak se to jmenuje? Hadouken! Akorát nevím, jak se jmenovala ta postava, ale vím, že vždycky řvala Hadouken! hej, já jsem sám. Rád tě poznávám. No jo, nazdar Same. Tak. Co jsme chytli? Jojakolu! Jojakolu jsme chytli! Wow! Je to jako odpad. Ale jo, jako se přece prodává za 70 zlatáků.
75, ne, nebo kolik, 70, 85, z toho automatu. A to byla asi jenom plechovka tohle. Teda sakra, už se pěkně setmělo. Ještě chytneme jednu rybu a jdeme. Tohle z toho, ne, tohle to je něco na oprus. Brím, to je brím, nevím, ale má to 12 palců, je to velký, velká ryba. No, já bych zašel teda k Vilimu, ale Vili už bude mít zavříno v tuhle hodinu. Nic, jdeme zpátky, musíme ještě zasadit brambory, ty bláho, to jsme to dneska teda, ale nějak proto. Pozdě, nikdo už nikde není, všichni doma. Zalitý to máme, že jo, ale. Jo, zalitý to máme. Tak, brambory, kam dáme brambory? Brambory dáme asi sem. Já tam jsem to nechtěl dát teda, ale dobře. Brambory dáme sem. Kolik jich máme? 6, že jo. To dáme takhle. Tak. Tak. Plechovku prodáme. Uvidíme za kolik. Rybu si asi necháme. A půjdeme spát, půjdeme chrnět, půjdeme chrápat. Tak šup. Uložit, ano, děkuji. 25 zlatáků, to není špatný. Za plechovku. 5. jara, probudíme se. Budeme muset teda asi ještě zahrát jeden den, protože ono se to ukládá vždycky, když jde člověk spát, a ne. Hele, už se nám to vypěstovalo, juhu. Můžeme sklízet. Co nám píše, kdo nám co píše? Našim drahým zákazníkům Juja Martu, náš tým, naši, cože, členové týmu odstranili landslide, ježiš, to je ta, jako když vám si jde, spadne svah, že ho si jde, způsobené našimi, naším vrtáním blízko horského jezera. Rád bych vám připomenul, že naše vrtání je zcela legální. Tady nějaký oficiální papíry, blablabla. A no jasně, že místní životní prostředí je naší prioritou. No to ví, jo. Omlouvám se za jakékoliv nepříjemnosti, které tato nehoda mohla způsobit. Jako vždy si vážíme vaší podpory neustále a sponzorství nebo něco takového. Morris. To víš, jo, ty parchante. Tak, můžeme to hezky sklidit. Ne, what the fuck, já jsem to nesebral, já jsem to zničil. Musíte si dávat pozor, musí tam být vždycky plusko na té myši. A je důležitý. Počkej, já můžu na to takhle pravím. A můžu na tohle pravím. Můžu, ale to je novinka. Novinka pro mě. Počkej. Šišky, že jo. Sakra, počkej. Dělej. Jestli z toho nespadnou šišky, tak budu pěkně zklamaný teda. A třeba to je náhoda. Člověk musí zkoušet. To je blbost, z toho mají padat šišky. Ach jo. Tak, kolik toho tady bylo? 3x, 5, 15 a 1, 16. Dobře, nepřišel jsem o to. Tak. Nepřišel jsem o to, rybu asi dáme Vilimu. Jenže teď je problém, že jo, co s tím tady?
budeme muset něco zasadit. No, že nemáme peníze, takže musíme počkat, až tohle se prodá, a pak to můžeme zasadit. A sakra, tady máme splněný úkol, 100 zlaťáků, super, můžeme si něco koupit, něco málo aspoň. A chov zvířat, postav kurník, no ty bláho. Kurník je pěkně drahý, co jsem zjišťoval. A vlastně dostaň se na level 1 farmaření a postav strašáka. To bych měl dokázat, jakmile prodám tyhle ty věci. Hele, můžu to já prodat Pierrovi? Počkej, zkusíme. Půjdeme do města, protože potřebu se jen zavalím, takže půjdeme kolem Pierra a zkusíme to rovnou prodat Pierrovi, uvidíme třeba. Oh, sakra, Willy, teda Louisy, jsi zastavil. To nestíhnu dneska udělat, co jsem chtěl udělat, ach jo, nebo to bude dlouhý. Nazdárek! Starosta Louis mě přepadl a táhne mě do nějaký rozbořelý baráku. Jaký to pohled? Tohle je komunitní centrum města Pelikán, které aspoň to, co z něj zbylo. Byla to tady místní pícha a radost vždycky byla přeplněná aktivitami. No a teď se na to podívej. Je to zahambující. V dnešních dnech si mladí radši sedí před televizí, než aby se zapojovali tady v komunitě. Ale poslouchej mě, s ním, ale víčkej, to spíš řekl jen si mě poslechni, s ním jako starý blázen. Joja korporace mě nahání, abych jim prodal tuto zemi, aby to mohli přeměnit na skladiště. Město Pelikánu by se hodili ty peníze, ale něco mi brání v tom, abych to prodal. Asi sentimentální staříci jako já se přilnou k těmto starým věcem z minulosti. No dobře. Jestli si ještě někdo jiný koupí Ježíš, membership, členství, vzpomněl jsem si. V Joja korporaci, tak to prostě prodám. Pojďme dovnitř. Jdeme dovnitř. No dobrý, no tak k Willimu nepůjdeme a k Pierrovi taky ne, takže tady budeme prohlížet své komunitní centrum starý. Louisy, ty mi kazíš plány teda, můžu to přeskočit, ale to je zase aspoň příběh nějaký. Co to je? Asi si zde Vincent a já zhráli. Tohle město je ještě víc zpustošené, než si pamatuji. Wow, what the fuck? Co to je? Jak máma. Co? Co to neviděl? Co se děje? Jsi nemocný? Cože? Já jsem nemocnej. Ty jsi neviděl tu zelenou potvůrku tam. Něco jsi viděl? Nepřekvapilo mě, kdyby toto místo bylo plné krys. To není krysa. Pokud teda to není radioaktivní krysa. A nějak nezmutovala ještě u toho. Děláš mi starosti, doktore. Tak se koukni za sebe, ty. Hele, poslyš, podívej, asi půjdu domů. Potřebuji se najíst. Potřebuji se neobědvat. Hele, budu, nechám tohle místo odemknuté odteď. Možná bys mohl chytit tu krysu, jestli budeš mít nějaký čas navíc.
To nebyla krysa, ty dětku. To bylo něco zeleného, divné. Budu muset jít někdy zpátky a prozkoumat tuto budovu dále. No to teda budu muset. OK, takže jako jsme skončili úplně někde na nějakým jiným místě, než jsme začali. Nás mohl aspoň vrátit teda Louis zpátky. Hele, Pierre. To bude dlouhý tohle. Nazdar, jak se jmenuje? Shane. Nemáš něco na práci? Cože, tyhle, ty jsi teda... Ty porchon, ty, tady mám pruta přetáhnutě před... Ne, zavřeno! On je teprve... Aha. Co tady? Problém s krysama. Prozkoumej komunitní centrum. OK. Máme questy, se nám teda plní. Nic dneska není... Jo, pičkej, tady je kalendář. A tady jsou... Aha! Tak, Pierre má otevřeno. Vítejte, taky vítej. 560. Jo, můžeme to prodat rovnou u Pierre, tak to je výborný. To je výbordelný. Hele, co si koupíme? 9. Tady 6 dní to trvá. To je tulipány. 12 dní květák, brambory 6 dní, bean starter 10 dní. No ale tohle je výhoda, že ono to už pak poroste furt. Takže po 6 těchhle z těch zatím a kolik? Na 6 nemám. Tady dáme 4. Můžu koupit 5, ale zase to je takový... 5 je takový divný číslo, necháme to takhle. Dobře, možná ještě prodáme rybu, ale my prodáme ještě rybu toho. No, vlastně, tak to bych si musel vrátit zpátky. Pojďme ještě k tomu, k Willimu. Prodáme rybu. Rychle jdeme k Willimu. No, snad se to prodá za slušný peníze. Ale tady můžeme sbírat mušle. By mě zajímalo, jestli se to obnovuje, ty věci tady. A nebo jsem to minule nějak přehlíd. Vilíku. 45. Hele, to nám vystačí, ještě můžeme koupit 2 ty. Počkej, mušli ti můžu ti prodat? Jo, to je ryba, to můžu. Počkej, Vilíku. 30. No super, díky. Tak. Půjdem zpátky, nakoupíme ještě další 2. Hele, co to je za... Jas, to je ta, co, o který říkal starosta, že jsi tam s Vincentem hráli. Ahoj, no, nazdar. Nakoupím ještě nějaký ty semínka a... ty očiska. Já to tam pak zasadím. To bude... Co je tohle? A nic. To bude všechno pro dnešek. Tak. Kale. Nějaká kapusta nebo salát nebo něco takového. Zelí. Tak. 29 minut. Sakra, to je dlouhý. Tak já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali další video ze Stardew Valley. A já se budu těšit zase někdy na příště, kdy budeme pokračovat v našem farmaření a hlavně s prozkoumáváním tady Stardew Valley a s prozkoumáváním města Pelikán. Tak čau.